Brna vám BB. Máme tady ještě příspěvek, prosím. Takhle, já bych chtěl poděkovat všem, kteří byli na těch mech narostách. Byli perfektní, děkuji za dálky. Byli skvělý, Jiro. Já to bezvadný fakt. Já jsem si to uvědomil, až jdu jeden doma, teprve mi to prošlo hlavou, jsem měl na moto. Moc díky. A tady mám pro Humzíky. Tady se píše, že jsou v úvodní sestavě. Takže prosím. No co jste nám připravil, ukaž nám to. Humr pravý. Takový velký rak. Humr evropský. Ty jsi zabiják, vole. Je to domluvený s panem majitelem, kdyby ho chtěli udělat kluci, tak to v kuchyni ještě obozeje. Já chceme to teďka hned, tak to je červený. Ukaž mi to. A nebo si ho vezmou a udělej se ho doma. Ty seš debil. To je blázen. Ale smrdí to jak dvě ryby, starý. Nejdem jsme na ně čekali, ale dobrý. Takže jsme rádi, že se vás tady pár sešlo zazpomínat na starý časy a něco vám zahrajeme snad teď dneska možná. Mirku, já tě zabiju! Ale dík, no. Co to žere, ty jo? Nebe, ne, lipo. Hovězí nebo lipo?